Hospodine, nekárej mě ve svém hněvu, netrestej mě ve svém rozhodlení. Smiluj se nade mnou, Hospodine, vždyť jsem chorý. Uzdrav mě, Hospodine, neboť mé kosti se chvějí a má duše je nadmíru vyděšená. Ale ty, Hospodine, jak dlouho ještě? Obrať se, Hospodine, vysvoboď mou duši, zachraň mě pro své slitování, protože mezi mrtvými nemyslí na tebe nikdo. Kdo tě v podsvětí může chválit? Jsem vysílen od svého násku, noc jak noc pláčem skrápím své lože, smáčím své lůžko slzami. Oko mám zamžené hořem, zestárlo vinou všech mých nepřátel. Pryč ode mě všichni pachatelé bezpráví, neboť Hospodin zaslechl mé hlasité naříkání, uslyšel Hospodin mou prosbu, Hospodin mou modlitbu přijal. Ať se všichni moji nepřátelé zastydí, ať se vyděsí, ať se kvapně odklidí v hanbě. Žalmové nářky vyjadřují svou skladbou něco důležitého, co platí pro všechny žalmy. Ano, pro všechny modlitby. A vyjadřují to zřetelně. Pozvednutí očí. Člověk nebude se svým životem vyrovnán, bude-li uhranutě hledět na své trápení, anebo v případě žalmů kajících na svůj hřích. Nýbrž upřeli svůj pohled mimo sebe, k věrnosti a milosrdenství Božímu. Trápení tím nepřestane být trápením, hřích nepřestane být hříchem, ale přestanou být sevřením, jenž náš život ovládá a uzavírá nám cestu k radosti, k naději a k druhým lidem. Člověče, nehledej své spasení, svou záchranu a své štěstí sám v sobě. První dvě prosby jsou formulovány negativně. Nekárej ve svém hněvu, netrestej ve svém rozhořčení. Tak tomu je možno rozumět dvojím způsobem. Buď to ve smyslu prosby Jeremiášovi, potrestej mne, Hospodine, podle práva, ale ne ve hněvu, abys mě nezničil. Jakoby žalmista prosil, když už mě, Hospodine, trestáš, tedy ne s hněvem a rozhořčením, nýbrž tak, jako trestá otec syna. Nebo je možno tomu rozumět tak, že žalmista prosí, aby jej Hospodin nekáral a netrestal vůbec, aby od toho ve svém hněvu upustil. Když už se hněváš, netrestej mě. Ale ať už to chápeme tím či oním způsobem, společné oběma je toto. Žalmista ví, že stojí pod hněvem a trestem Hospodinovým. Svou situaci před Bohem takto vidí a takto hodnotí. Přinejmenším prvním z těch sloves nekárej naznačuje, že žalmista ví, že se mu děje podle práva. Kárání není u Hospodina výrazem nějaké jeho nálady nebo rozmaru. Žalmista se svým nářkem se obrací na toho, který je nestranně posoudil, který jej nestranně posoudil, v jehož očích propadl, který se od něj odvrátil, proto jej zapřísahá, aby se k němu zase obrátil. V celém šestém žalmu není ani naznačeno, v čem žalmista selhal. Vůbec tam není napsáno, čím se provinil, konkrétně čím zhřešil, ani slůvko o tom, že svůj hřích vyznává. V jiných kajících žalmech budeme mít příležitost všimnout si této stránky. Zde v žalmu šestém však jsou pouze dvě prosby. Nekárej a netrestej, které naznačují, že jde o člověka provinilého. Ale ještě jako takový, jako provinilý a u Hospodina v neprávu se na Hospodina obrací a adresuje mu hlas svého pláče. To je myšlenka, se kterou se budeme setkávat v kajících žalmech napořád. Hřích a provinění člověka diskvalifikují nejrůznějším způsobem. Vyřazují z komunikace s lidmi. Člověk vědomý si své viny
raději nechodí lidem na oči, nepřipomíná se jim. Ale ještě i tehdy může mluvit k Hospodinu, chodit Hospodinu na oči. Všechny prosby 6. žalmu podtrhují vážnost situace, do které se žalmista dostal, je blízek smrti. Boží hněv a lidská smrtelnost jako by se zbíhaly, jedno druhé se zdá potvrzovat se. Vykladači se domýšlejí, že žalmista byl člověk nemocný. Kdo ví? Snad ano. Svědčila by proto prosba uzdrav mě, verš 3. I když tohoto hebrejského slova se používá i jinde a jiným způsobem, třeba ve smyslu méně specifickém, často přeneseně. Ale i blízkost smrti vyjadřují jiné výrazy. Například chřadnu, doslova vadnu, nebo v tom verši 3. znova mé kosti trnou děsem. A zejména volání ve verši 6. mezi mrtvými tě nebude nic připomínat, což ti v podsvětí vzdá někdo chválu. To vypadá už skoro jako vydírání. Pane Bože, ve svém vlastním zájmu mě musíš zachránit, abych tě mohl chválit. Vždyť ty mě vlastně také potřebuješ živého. Jisté je, že některé modlitby takhle vypadají. Ale zde jde o něco jiného. Žalmista není ten, který trpí obavou, že Hospodin bude mít nedostatek chvály. Nýbrž představou, že to nebude on sám, žalmista, kdo bude Hospodina chválit, že on bude zbaven potěšení účasti na slavnostech Hospodinových, kde se jeho jméno připomíná a oslavuje. Nade všemi prosbami leží tedy stín smrti. Celému žalmu dodává temnou barvu, neutěšená, dramatická situace člověka, který vadne k hrobu. Boží hněv a blízkost smrti se ocitly v hrozivém sousedství. Pozemský úděl a věčný osud zdají se navzájem potvrzovat. Toho snad užili i žalmistovi protivníci podle verše 8. Ale o tom si můžeme povědět třeba někdy později. Povšimněme si nyní naléhavosti žalmistových dalších prozeb. Verš 4, verš 5. Smiluj se nade mnou. Pro své milosrdenství zachraň mě. Obě prozrazují, že se modlitebník u Hospodina nedovolává svého práva a nepřipomíná své zásluhy. Uchází se o něco, nač právo nemá a co si nezasloužil, ale bez čeho nemůže být. Hospodine, vrať se. Přesněji v tom verši 5. obrať se, ty, který ses odvrátil, přivrať se zpátky, braň mě, kraličtí dramatičtěji a výstižněji, vytrhni duši mou, vymaň mě z uzavřeného prostoru viny, z těsnoty a tísně, rozšněruj mou duši, překládá jeden židovský učenec. Uvolni, vyveď na volné prostranství svého milosrdenství. Obrať se, Hospodine. Božím obrácením, boží konverzí nastává zlom v příběhu provinilého, božímu hněvu propadlého a ke smrti spějícího člověka. Na začátku naší záchrany je opravdu obrácení. Je to první krok, ne však obrácení moje, ne však obrácení tvoje, nýbrž obrácení Boha, obrácení Boží k tobě, ke mně. Ale on, Hospodin, se již obrátil. On již ten první krok vykonal, když ve svém synu na sebe vzal naše provinění i naše nemoci. Jaká byla reakce Hospodina na jeho pláč? Verš 9. Hospodin můj hlasitý pláč slyší. Hospodin slyší mou prosbu. Tak je to napsáno. Prosbu o smilování, jak naznačuje hebrejský text.
mou modlitbu Hospodin přijme. Nic víc není řečeno. Není řečeno, že se žalmista uzdraví. Není řečeno, že se nějak změnil jeho bídné životní okolnosti. Je řečeno jen, Hospodin slyší, Hospodin přijme nářek provinilého. To, že stačí, žalmistovi to stačí. Neboť tím bylo zrušeno to, co jej tolik trýznilo. Tím bylo přerušeno spojení Hospodinova hněvu a jeho blízkosti smrti. Jak se žalmista přesvědčil, že jeho nářek Hospodin slyšel, tady není řečeno. Nabízí se výklad, že to bylo na základě výroku kněžského nebo prorockého, v každém případě na základě slova Božího. Odtud nabyl žalmista jistoty, že nemluvil, nevolal, neplakal k uším zavřeným, hněvem zacpaným. Teď už a odvažme se fantazie a dopovězme, žalmista může klidně stonat i blahoslaveně zemřít. Hospodin slyší hlas jeho pláče a tím rozpojuje, co hrozilo být spojeno. Boží hněv a jeho smrt. Až dosud nevěděl, a v tom byla hloubka jeho trýzně, zda jeho nemoc a jeho umírání nejsou projevy Božího hněvu. Všechno nasvědčovalo a snad i protivníci naznačovali, že tomu tak je. Pak by žalmistovi opravdu zbývalo už jen podsvětí. Definitivní konec, zmar a nicota. Povšiml si to už Martin Luther ve svém výkladu. Žalmistova agónie se zdála být infernální, pekelná, protože nebyl výhled k vykoupení. A postřehl to i Jiří Strejc ve svém přebásnění Žalmu 6, když žalmistovi vkládá do úst slova zahynutí věčného, musel bych se báti. Vyhlasný starozákonník minulého století Bernard Dum k tomuto žalmu poznamenává, tento žalm se nehodí k předčítání u lůžka nemocného křesťana. Omyl. Omyl, říkám, právě hodí, neboť nemocný křesťan se může octnout v téže trýzni jako druhý, jako jindy žalmista. Jeho hříchy a jeho nemoce zdají vzájemně potvrzovat a vysvětlovat. On také potřebuje povzbuzení tohoto žalmu. I ve své nemoci, ve své agónii, i ve svém hříchu smíš mluvit, smíš volat, plakat ke svému Bohu. Ještě nejsi na dobro odepsán, on tě slyší, nemocného a provinilého on tě slyší. Neboť jak žasnou zástupy nad Ježíšem, vstupujícím do domu vykřičeného Zachaja. On, říkají, on k člověku hříšnému se obrátil. Hospodin ve svém synu, Bůh, svatý a vyvýšený, se k člověku hříšnému obrátil. Děkujeme ti, nebeský Otče, že ses ve svém synu obrátil k hříšnému člověku, že se ozýváš k volání provinilých. Prosíme tě za ty, kdo o tom nevědí a se svým pláčem se na tebe neodvažují obrátit. Dej se jim, prosím, poznat ve své lásce. Ozvi se jim, ozvi se nám, Hospodine, Bože náš. Amen. Hospodine, nekárej mě ve svém hněvu, netrestej mě ve svém rozhodlení. Smiluj se nade mnou, Hospodine, vždyť jsem chorý. Uzdrav mě, Hospodine, neboť mé kosti se chvějí a má duše je nadmíru vyděšená. Ale ty, Hospodine, jak dlouho ještě? Obrať se, Hospodine, vysvoboď mou duši, zachraň mě pro své slitování, protože mezi mrtvými nemyslí na tebe nikdo. Kdo tě v podsvětí může chválit?
Jsem vysílen od svého násku, noc jak noc pláčem skrápím své lože, smáčím své lůžko slzami. Oko mám zamžené hořem, zestárlo vinou všech mých nepřátel. Pryč ode mě všichni pachatelé bezpráví, neboť Hospodin zaslechl mé hlasité naříkání, uslyšel Hospodin mou prosbu, Hospodin mou modlitbu přijal. Ať se všichni moji nepřátelé zastydí, ať se vyděsí, ať se kvapně odklidí v hanbě.